My jsme byli na dovolený s manželkou, sedíme v letadle, před náma chlap z Ostravy, to poznáte okamžitě, on se otočil, zmerčil mě, říká, pane, donutil na dovolenou. A říkám, jo, z manželku, říkám, jo, chudaku. Už to začal vypočítávat. Já zasadně na dovolenou, sám jdu si kdy chci, kde chci, kam chci. Ubytuju se s kým chci, kde chci, jak chci. Na pivo si jdu s kým chci, jak chci, kde chci. A moje žena říká, prosím vás, ale teď si to dělejte, když vám v tom nikdo nebrání. My se vidíme s manželem 3krát do roka, tak jedeme aspoň na společnou dovolenou. Vidíte, a už vás buzeruje. A tak to bude celý čas. Taky jsem si na něho trošku vzpomněl. Jo, je to